Dneska jsem si v Brookhavenu chrupkal jako každou noc, ale najednou mě zbudila máma a zjistil jsem, že jsme bezdomovci. Musel jsem žebrat a pak jsem dostal příležitost vydělat 1 000 000 robuxů v nějaké šílené hře Squid Game. Podaří se mi zvítězit v téhle hře o život, porazím ostatní soupeře a hlavně vyhraju 1 000 000 robuxů. To zjistíme. Já už se tady nebudu nějak zdržovat, jenom za 6 000 lajků udělám druhý díl. Mami, proč mě budíš, že dítě ještě venku tma? Džongli, okamžitě stávej, jde se do práce. Počkej, do jaké práce? Já přece už ty billboardy, mami, nedělám. Ježišmarja, to pálí, to světlo, au. Mami, já už ty billboardy dávno nedělám. Džongli, já ti to nerada říkám, ale my už nemáme skoro peníze a skoro nám chcou vypnout elektriku. Počkej, co mami, jak to myslíš? No tak jako třeba když teďka budeš chtít pustit telku, tak to nepustíš. No to si děláš srandu. Já si myslím, že to je hlavně tím, jak teďka jako hodně paříme na těch automatech, co jsme si koupili. No mami, máme 4, no. No jo, jakože já si fakt nemůžu pomoct, já to musím hrát, jo, ale telka třeba už asi nepojede. No dobře mami, tak mě prosím na tu brigošku aspoň hoď, no. Co, jako tady, ježiš, to je špinavý bazén. Mami, není potřeba trošku jako umýt ten bazén? No, to taky, nám vyply filtraci a prý už to jako nepojede. Mami, a ty grilovačky, jako co s tím? No, džongli, tady si můžu tak možná lehnout a to je jediný, co tady jako budu dělat. Mami, to snad ne. Dobře, tak mě prosím, hoď aspoň na tu brigošku. No to je ještě poslední věc, co jsem ti chtěla říct. My už nemáme ani auto. Děláš si srandu? A co mám za práci? To mi řekni. Musíš se převlíct za bezdomovce a budeš žebrat, no. To si děláš srandu. Já budu jako džongl žebrák? To snad ne. Já nechci být žebrák. Džongli, takže ty chceš jako o tenhle dům přijít, jo? To mi chceš říct. Dobře, mami, já jdu na to. Já jdu na to. Dobře, promiň, už jdu na to. No, lidičky, prosím, pomozte mi, já nemám žádný peníze. Ach jo, jsem úplný bezdomovec, tak se podívejte, jak vypadám, úplný špinavec. Ach, to nefunguje, nikdo tady není. Ach jo, co budu dělat? Dobře, tak plán B. Pomoc lidičky, prosím, já udělám všechno, budu vám tady nosit kelímky ve Starbucks. Proč tady nikdo není, pane bože? Ježíš, pomozte mi, prosím. Počkejte, někdo jde. Prosím, pane, prosím, vidíte to? Vidíte ten nápis, to je help, to je pomoc, prosím, dáte mi nějakou pomoc. Hele, mám pro tebe jednu velkou pomoc, jestli chceš. Teďka tady pořádáme takové hry, jmenuje se to Squid Game, takže jestli se chceš přihlásit, tak rozhodně můžeš. Tady máš vizitku. Děkuji, pane. A já už zas musím běžet, takže se zatím měj a... Dobře, tak jo, počkat. Trojuhelník, čtvereček, křížek. Vy jste mi dal poukázku na PlayStation, ne? Okej, takže já se teďka musím rozhodnout, jestli se budu účastnit nějaké šílené hry a počkat, tam píšou 1 000 000 robuxů, tam píšou 1 000 000 robuxů, že můžu vyhrát? Počkat, tak jo. Ale musím to rozmyslet, přece takovou šílenost bych nemohl udělat. Já půjdu radši domů a prostě to nějak půjde, to nějak vymyslím, to přece musí to jít i jinak. Džongli, dneska nám prý odpojí elektriku. Okej, já jdu na to místo, já na to kašlu, to teda ne, takhle žít nebudu, mýval bez elektriky žít nemůže, takže okamžitě tam jdu na to místo setkání. Zatím tady nic není, máma tady už bez taktyho vstává do práce, počkat, už něco jede, už jede nějaký auto. Ty krása, počkej, moment. Mám jako nasednout, jo? Dobře, tak já nasednu. Já teda asi nasednu. Dobrý den. Jo, dobrý den. Musím ti říct, příjemnou cestu a hlavně sladké sny. Počkat, jak sladké sny? Dobrou noc. Co to je? Co to je? Kde jsem se to probudil? Kde to jsem? Počkat, co tady je? Takže vy budete jako hrát se mnou, jo, vy šílenci? Jo, jsem se taky přihlásil tady do nějaké téhle hry, vlastně ani nevím, co tady budeme hrát. No to já právě taky nevím, co tady budeme hrát, ježišmarja. Ty jo, tady nějaká žraločí hlava, ty budeš asi nějaký agresivní. Vůbec se na mě nekoukej, chlapče, nebo tě hnedka hryznu. Dobře, omlouvám se. Ty jo, tak to nás tady bude hodně. Ty jo, tady jo, 1 000 000 robux, já to musím vyhrát, musím se postarat o svoji mamku. Zdravím, já jsem Jungles.
A co jako? Já ti ruku nepodám. Dobře. Tak co bude teda dál? Hoči, můžu si tady teda přisednout? No tak to vůbec. No tak mám přisednout teda tady taky na zem, nebo? No doufám, že teda vyhraju. Doufám, že první úkol budu znát a doufám, že první hru vyhraju. Určitě bude něco jako když jsem malej hrál nějaký ty hry. Jo, to určitě půjde. Já znám hodně her, jako třeba nějakou přehazku, nebo skákání takhle do písku, jo. To bude pohodka. Počkat. Co to je? Vítám vás v prvním kole hry. Máte možnost vyhrát 1 000 000 Robuxů. Kdo tady hází ten míč? Mám vystřelit? Mám po vás vystřelit? Ne. On tady míří. Jestli tady někdo bude porušovat pravidla, tak okamžitě bude zastřelený. Dobře. Takže, přivítám vás tady v prvním kole Squid Game. Cože Squid Game? Dobře. Takže první kolo vám bude oznámeno přesně, až se dostaneme na hrací hřiště. Hrací hřiště, takže to bude asi nějaký tenisový hřiště nebo něco, dobře. Takže teďka se seřaďte a půjdete za mnou. Dobře, seřadit se, já mám jít první, no dobře. Okej, jdeme za ním. Takže jdeme za ním, dobrý. Okej. Takže vás tady všichni vítám při první hře. To mluví rozhlas, nebo kdo to mluví? To mě tady přerušuje. Pardon, já se omlouvám. Vítám vás tady při první hře, která se jmenuje Korejská cukrkáva limonáda. Cože? Cukrkáva limonáda, to znám, to bude pohoda. To bude úplně taková ta jednoduchá hra. No dobře, to bude určitě easy, tohle bude všechno easy. Kdo se tedy při této hře pohne, kdy nemá, kdy se prostě otočí panenka, tak ten je z kola ven. Jo, tak když tak prohraju, to se vlastně nic nestane. Takže hra začíná právě teď. Okej, jdeme, dobrý. Oni ho zastřelili. Ona je otočená. Dobrý, pokračujeme. Jdeme honem, rychle. Ne. Okej, pokračujeme, rychle. Honem, rychle, yes, zvládli jsme to, dobrý, yes, pohoda. Vyhráli jsme, juhu! Tahle panenka, teda ta byla trošku vraždící. Přežili jste první kolo Squid Game, to teda koukám, že vás moc nepřežilo, přežili jste jenom dva. Jo, my jsme zvládli jenom tady ve dvou, no. Dobře, tak já vás samozřejmě zase zavedu zpátky do cel a budeme pokračovat zítra. Okej, tak jdeme, teda, já jsem si myslel, že to bude normální hra nějaká sranda, ne? Hra o život. Ježišmarja, jestli to nezvládnu, tak vlastně umřu. To buď to vyhraju 1 000 000 Robuxů, anebo umřu. Tak, já vás tady zavřu. Jo, takže jsme teďka jako zamčený. No odpočněte se, za chvilku začíná druhá hra. Počkat, však říkal zítra. Jo, zrovna tady tenhle agresivní přežil, zrovna tady ten agresivní s těma zubiskama, no čau, tak bude nejlepší, když budeme spolupracovat, ne? No to víš jo, my dva, tak to rozhodně spolupracovat nebudeme. My rozhodně ne. No, tak já si o tebe asi dám takový menší distanc, jo? Tady takhle, jo, dobrý. Takže, vítám vás tady u druhého kola. Všichni jste obdrželi sekery. Počkat, takže další hra bude sekání dříví, nebo co to bude? No, něco takového. Teďka samozřejmě zase půjdete za mnou a já vám samozřejmě vysvětlím, jaká bude další hra. Teda, na to sekání dříví se těším, v tom jsem docela expert, já jako samozřejmě mýval, umím se dřevem. Co ty, žraločku, ty jsi možná tak někde v moři se plácat, ale... Každopádně vás tady budu hlídat, jestli nepodvádíte, hra se jmenuje Oliheň, určitě všichni znáte. A musíte si vybrat, kdo si začne útočit. Myslím si, že já jako mýval bych měl začít útočit, co ty na to? Jo, není problém, já stejně jako to vůbec nechápu tu hru. Jo, tak to je snad vyhraný, ne? Okej, takže jdu na to. 1, 2, 3. Promiň, omlouvám se, ale já musím vyhrát. Au. Olane, já jsem ho zabil,
Já jsem ho zabil. To snad ne, pane bože. Gratuluji vám, vyhrál jste celý Squid Game, jste opět vítězem této hry. Počkej, jak opět? No už to tady jeden mýval vyhrál. Co? Jaký mýval? Tady se skoro drží tradice, že to vždycky vyhrajou mývalové. To snad ne? Takže já jsem vlastně vyhrál, protože jsem mýval? No to zase takhle ne, ale tady jste obdržel 1 000 000 robuxů. Oh, cože? Já jsem boháč, já mám 1 000 000 robuxů, A já se omlouvám, co bude tady s tímhle? Nedá se tady nějak takhle tady zašlapat nebo něco? To tady neleží. No, žádný strach, já se o něj samozřejmě postarám, to už vůbec neřešte, to je pohodě. Moment ještě, já už tě dorazím. Ježišmarja, no, tak díky, chtělo by to ještě nějakou káru. No to vůbec, vyhrál jsi 1 000 000 bobux a teďka parej, já tu mám svoji prácečku. No dobře, tak mějte se, zase někdy přijdu, jo, když tak, kdyby tady bylo zase třeba nějakých 6 000 lajků, tak se vrátím, mějte se. Já jsem milionář. Počkat, kdo tady je? Počkat, cože? Co to je? Proč je tady ta růžová kára brutální? Co tohle je za fáro? No tak tohle jsme rozhodně neměli, to u nás asi musí být nějaká návštěva nebo něco. To snad není možný. Tyjo, bazén čistej, všechno úplně parádní. Mami! Džonglí, co ty? Džonglí, já teďka se tady vyvaluju, co mě budíš? Mami, sehnal jsem totální lové. Džonglí! My peníze už skoro nepotřebujeme. Počkej, jak nepotřebujeme? Mami, já ti to všechno musím říct, musím ti teďka všechno povyprávět. Džonglí, musíš mě s tím otravovat, já teďka půjdu grilovat. Ale co grilovat, my nemáme peníze. Džonglí, já ti asi mám taky co vyprávět. Mami, já jsem hrál o život. No jasně, džonglí, pohádky. Kde jsi vzal ty peníze, džonglí? Mami, já jsem vyhrál 1 000 000 robuxů a k tomu ještě tenhle pohár. Mami, já jsem vítěz. Prosím tě, ty tvoje závody na formulkách, už to nech. Mami, to ne, já jsem vyhrál peníze, jsme za vodou. Džonglí, já jsem ti to zapomněla říct, ale já jsem vyhrála ve sportce, my už vlastně peníze nepotřebujeme. Takže, mi teďka vlastně chceš říct, že jsem jen tak prostě, úplně zbytečně bojoval tady o život kvůli penězům a ty jsi to vyhrála ve sportce. No, asi jo. A či je to fáro? Či to je fáro to růžový? No džonglí přece moje, či jiný. To si dělá srandu, ne? Počkat, ty si to viděl až do konce. Tak nezapomeň na ten lajčík a tady máš další 2 videa, bráško. A jestli jsi to už viděl, tak na to aspoň prostě tě klikni, ať mě trošku podpoříš. Zatím se mi je. Juhuhu.